Tady, když odbočíme, tak budeme kousek od showroomu Rony Plesla, pro kterýho se teďka jedem. Jsme v Karlíně a Rony je aspoň pro mě jeden z nejvýraznějších českých umělců a designérů a dokáže tyhle dvě věci, umění a design, docela zajímavě spojovat dohromady. Tak nakonec taky na jeho velký výstavě na Pražském hradě Belvedéru vedle sebe stály pivní půl litry a velký krásný sochy plastiky ze skla, který taky dělal. Rony učí na Umprum, nedávno se tam stal profesorem, pracuje pro prestižní český, ale i světový sklářský značky a o designu a umění říká docela zajímavou věc. Design se podle něj musí líbit, ale umění musí rvát vnitřnost. Jak to myslí a co ti myslí, na to se zeptáme, až přejedeme tuhle křižovatku, protože to je ta poslední před jeho showroomem, kde už fakt za chvíli budem. Dobrý den, Petře. Jste zaskočili, máte dneska takovýhle žlutý svetr. No právě, ale já jsem teda to jako šibalství, když jste napsali, že ne černou, super, tak vypadáme jako bůh slunce. Teda. To je dobrý, tak jako jsem trošku infantilní. Vypadáme jak Švédi tady. No není to blbý, není to dobrý. Jsi říká, já fakt svítím teda hrozně. Teď je to dobrý, jste jo. Designer, no, ne? Jsem přes pár časáků. Děkuju moc. A děkuju moc. Jsem zvědavý, jak se vám to bude líbit, protože jste ty fotky ještě vlastně neviděl, že? Nebo jo? Já odebírám. Takže už jste dostal včera. Teď to zní jako reklama, ale já už jsem ho měl včera ve schránce. Ne, ta hlavní fotka je super. Že jo? Tam ty jedny vypadám trošku jako důchodce, ale on už tak trošku je, nevím, jak sedím. Ne, tam je jako myslitel, ne jako důchodce. Jako myslitel, no. A kam my pojedeme? Vy jste říkal, že máme americký. Je to takový zvláštní, já jsem přemýšlel, jestli samozřejmě je spousta romantických nádherných míst. A já mám neskutečný vztah k náměstí Míru, aha, k ty svatý Ludmile, aha, a k americký ulici a já vám řeknu proč. Jakoby je to hodně osobní. V autě potom. Je to hodně osobní, no. Super, no tak jo, jo. Skvělý. Proč teda vlastně jedem tam, co jedem a kam jedem? Já jsem prostě už jako dítě chtěl bydlet v Praze, když jsem sem jezdil, tak jsem prostě miloval Prahu a měl jsem v americký ulici, aha, jsem měl nevlastního strýce a tetu. A pro mě prostě jako pro kluka malýho, když jsem tam občas přespával, tak pro mě Praha byla náměstí Míru a svatá Ludmila. Protože najednou, ono se to nezdá, že jo, možná pro lidi to není určitě nejvíc cool místo a nějaký pseudokostel a tak dále, ale tam vlastně na jednom malém prostoru je úplně všecko, co nabízí člověku město, který vlastně nějakým způsobem jako nezná nebo neví, nebo vnímá poprvé. Tam jezdí tramvaje, který cinkají, tam je metro. Což v Jablonci nebylo. Což v Jablonci nebylo. Tam je kostel, tam je divadlo, tam je nějaký taneční sál, že jo, prostě nějaký dům železničářů nebo co tam je. Já prostě, když jsem tam se ráno probudil a slyšel jsem ty americký, jak cinkají tramvaje, tak já jsem si říkal, tady chci žít. To byl jako velký svět pro vás. To byl pro mě velký svět, možná na rozdíl od mnoha lidí. Mě nepřitahuje příroda tak jako město. Jo, město je víc pro vás. Že město je pro mě víc a já když jsem potom tady bydlel v tom ateliéru, když jsem dojížděl do Prahy pracovat pro jednu německou firmu, tak já jsem v noci třeba chodil někde z baru nebo z restaurace do té americké, kde jsem přespával a mě to město prostě vonělo. Mě vonělo, já vím, že to bude znít trošku zvráceně, ale já když jsem šel kolem fast foodu na Pavláku ve dvě hodiny ráno, jo, tak mě vonil život, vonil asfalt, vonili koše. Prostě pro mě tohle bylo město, takový to summer in the city. Když jedu třeba k přátelům někde do hor, tak jim říkám, dejte mi výhled aspoň na parkoviště, jako jo. A hlavně, ať se nedívám do lesa. Říkal jsem si, jak se vlastně měří v takovémhle oboru, jako je umění anebo design, jak se měří úspěch? Každý se měří trošku sám. No. A každý podléhá tomu, že měl jsem dostat já cenu nebo někdo jiný cenu. A je to samozřejmě velice ošemetný. Já si myslím, že proto říkám často i studentům, že musí mít člověk stejnou míru pokory jako pýchy. Aha. Jakmile moc přesahuje ta pýcha, tak si myslím, že to měření není fér. A jakmile moc přesahuje ta pokora, tak to měření taky není fér. Ta pokora má teda taky hranici, jo? Myslím, že má i pokora hranici, protože právě člověk musí mít sebevědomí, aby přesvědčil lidi o tom, že tahle věc je dobrá, aby přesvědčil zákazníka, že tenhle ten design je lepší. Není možný být jenom pokorný a musí umět člověk se i jako uznat svoji kvalitu, uznat svoji cenu. Prostě si věřit. No, takže to měření je těžký a já nevím, k čemu bych to přirovnal, ale opravdu měřit úspěch v umění je hodně otázka opravdu míry pokory a pýchy, které by měla být 50 na 50. A je tam univerzální měřítko úspěchu, jsou peníze. To ale v tom umění a v designu asi neplatí, nebo jo?
V designu to platí malinko víc, protože design se musí líbit, design musí prodávat. A to je vlastně, je to služba vlastně. Najednou vy sloužíte značce a když prostě někdo navrhne auto a to auto se neprodává, tak je to chyba i designéra. Mm-hmm. Jako pokud teda je to hodně o designu. A samozřejmě u jiných oborů designérských je to podobný, jako když navrhnu sklenici, stejně se bude špatně pít, nebo která se nebude líbit, tak a nebude se prodávat, tak je to špatně. Takže já bych řekl, že u designu se dá úspěch měřit penězi. Takže design, který se špatně prodává, je prostě špatný design. Dá se říct, že jo, ono samozřejmě je to napadnutelný, tahle věta. Pokud se bavíme vlastně o komerčním designu, který se vyrábí ve velkých sériích, tak ano. A v umění tam je to už ošemetnější. Tam samozřejmě může být člověk někde na půli cesty, může jít dobrou cestou, nemusí to být jenom o penězích. Ale na druhou stranu je pravda, že v globálním světě, internetu, si myslím, že těch neuznaných lidí, kteří opravdu něco umějí a nejsou úspěšní, je čím dál míň a míň, protože ta informovanost je větší a větší. Jste mi říkal, když jsme dělali rozhovor do Forbesu, že vaší další metou je dostat se někam víc do světa s tím, co děláte se svým uměním a se svým designem. Je to těžké se z Česka jako prosadit ve světě? Umění má jednu jakoby výhodu a nevýhodu, že můžete být velice super pekařem, pražským pekařem, který dělá skvělé věci, a vůbec nevadí, že byste se neprosadil ve Francii. Mm-hmm. Ale v umění to je jinak. V umění, já si myslím, že buď to se člověk měří s celým světem, yeah. nebo prostě toho musí radši nechat. Jo. A jak vám to v tomhletom jde, v tomhletom srovnání? Jak máte úspěch? V Česku máte úspěch všude, kam se člověk podívá, vaše výstava byla skvělá, krásná, veliká. Jak to máte s tím světem? Proto chci jít do světa, protože si myslím, že ještě to zdaleka není ono. A myslím si, že mám spoustu jako ještě chyb a věcí, které bych chtěl udělat. A když se dívám na některé lidi, kterých si vážím ze světa, tak opravdu upřímně cítím, že je mnoho lepších lidí. A myslím si, že mě čeká ještě 10, 15, 20 let. A naprosto neříkám to z nějaké falešné skromnosti, ale myslím si, že kdybych měl dneska výstavu v New Yorku, tak to bych musel být ještě fakt lepší, že to ještě není úplně ono. Kromě toho, že jste měl výstavu, tak jste byl vidět na plakátech, který lákali na pražský design blog. Jak je na tom český design, když se to veme obecně? Když by to třeba vzal očima návštěvníka toho design blogu, jak se to vyvíjí? Jako má to nějaký směr nebo se plácáme na místě? To souvisí hodně s tím, co jsme mluvili před chvilkou, že velkou zásluhu na rozkvětu českého designu má opravdu design blog a Jana Žilinský, Jirka Macek, že. Ale vlastně ta podpora, ta obrovská podpora tohohle skutečného formátu, jako je design blog, ta vlastně vytáhla český design do obrovských jako výšin. A jsou fakt ve výšině? Jsou. Jo? Wallpaper letos ve svým nějakým čísle před půl rokem napsal, že Česká republika patří mezi lídry světového designu. Fakt, jo? Fakt to napsal. Bylo to prostě jednoznačně napsané. A to není náhoda, to prostě je velká zásluha za prvé Vysoké školy uměleckoprůmyslové a další škol. Kde vy učíte? Kde já učím. A musím teda opravdu vyzdvihnout, že je to hlavní dodavatel těch špičkových jmen, protože tam ta laťka je vysoká. Je to zásluha design bloku. A je to hodně zásluha takový ty komplikovaný český povahy, která vždycky měla blízko k umění. Mm-hmm. A vždycky k jakýkoliv kultuře. My jsme prostě silní v kultuře, protože tím, jak jsme přemýšliví, takový jsme na hranici mezi tím severem a jihem, tak se v nás snoubí obě ty roviny, jak ta intelektuální, přemýšlivá, tak taková ta možná někdy jako prou si sednout do hospody, dá si ten půl litr. Taková ta správná míra jako toho, která umění právě funguje. Jedem teďka v autě, který je designovaný v Česku, Slovákem a je to auto pro celý svět. Nechtěl, vy byste si někdy jako zkusit nadizajnovat auto? Nenapadlo vás to někdy, protože auto máte rád, že jo? Mám strašně rád auta, ale já bych tohle neuměl. Existuje krásná knížka od Diana Sudiče, od Kunsthistorika, která se jmenuje B jako Bauhaus a tam přesně o tomhle mluví. Aha. Ona se doba posunula tam, že takový ten spotřební design, jako jsou auta, ten vyloženě spotřební, už dneska nedělají umělci. Už ho dělají vlastně lidi, kteří mají blíž k biznisu, blíž jako k marketingu, k image. A on tam píše o tom, že kdyby vlastně auta měli dělat vyloženě umělci, tak by je mělo dělat někdo jako Michelangelo, ale ty auta by nefungovaly vůbec. Aha. A já jsem víc k tomu Michelangelovi a radši to nechám těm lidem, kteří jsou víc zaměřený na opravdu ten spotřební design. Co to je za písničku?
tak se samozřejmě v originále tuhle písničku zpěje Bee Gees. Aha. Ale mně se vlastně malinko víc líbí ta verze od Faith No More. Což je ona. Což je ona. Protože to je zase pořád moje téma. To je vlastně písnička velice dojemná, ale zároveň to video k ní je trošku jako legrační. Ježiš, to je takový ta burleska. To je ta burleska. No. A přesně, já strašně miluji tyhle věci typu burlesky. Já prostě mám rád, když je něco velkolepý, jakoby srdcerivný a zároveň to malinko je trošku švihlý a schozený. A tahle písnička je úplně nádherná tím, on zpívá na rozdíl od toho, od Bee Gees, trošku s takovou jako jemnou ironií. A ty vejšky jsou vlastně takový až jako dráždivě rezonující. A tohle, jako jednoznačně, tohle je pro mě nejlepší písnička na světě. Fakt, jo? A zkusil jsi si někde zaspívat? Ne, já jsem velice... Ve sprše třeba. Já jsem velice špatný zpěvák a dokonce ani ve sprše nespívám. To je taková písnička, která... Over my eyes. Vy jste dobrý zpěvák. To jo, teda. Tahle písnička může zaznít i na svatbě, i na pohřbu. Jo, to je pravda. A tak to má být. Tohle mám taky rád, no. Jo? Oasis. To je náhoda, že zrovna tady máte Oasis, protože Oasis jsou moje oblíbená kapela. Aha. Kterou moje žena nesnáší, protože jí vadí, jak Gallagher má srostlý obočí. Ale já je úplně zbožňuju, jako. A oni jsou strašně nafunkaný a strašně arrogantní. A vlastně já jsem se na nich učil být trošku arrogantně nafunkaný. Fakt jo? Což no, tak to je dobrý, to je vtipný. Protože mi to nešlo nikdy, jo. Ale i kdybych to potřeboval. A oni jsou neuvěřitelně arrogantně nafunkaný. A víte, proč tady mám tuhle písničku? No. Protože další člověk, který tady bude sedět, bude Libor Bouček a ten si vybral Oasis. To si vybral dobře. Super, moc krát děkuju. Děkuju, Petře. Mějte se hezky. A půjdeme na tu skleničku teda. Ježíš, já strašně rád. Dejte vědět, kdy se vám to hodí. Se mohli tykat. No tak jo. Tak čau. Já jsem Petr. A já jsem se nezeptal na důležitou věc. Kde jsi vzal vlastně to jméno Rony? To mi dali rodiče, protože chtěli něco zvláštního. A ku podivu to v 65. roce někdo v Matrice povolil, což... To je Ronald, nebo co to je? Ne, já jsem úplně Rony. Fakt Rony? Rony, jo. To je skvělý. A jediný, co se matrikářka zeptala, jestli s jedním, no nebo se dvěma. A povolili to, což v té době se nepovolovalo. Vůbec nechápu, že to povolili. To je jako hodně hippies. Opravdu R-O-N-Y, takhle přesně to mám v Matrice. Díky moc. Ahoj, čau. Ahoj.